balóny, jo, kubíku. Fory. On si to hodil před sebe, mu písko. Tak věď, jak. A dej před bránu! Pintová za sebou. Výborně! Pepe, hele! Pojď, ale Tomi! Milane, před sebou hráče! Před sebou, Milane! Podvědomně ho. Pojď, Kupo, pojď! Pomaši, dej si, Piťovi! Hezkého, pojď na bránu! Bacha, Milane, pěkně za vámi, jo. Tomáši, vzkáš, když dostal balón, Tomé! A dva, Tomé! Tomáši, proč? Tomáši, Tomáši! Škoda. Proč nevystřelíte, Tomé? Kubo, kam chceš dostal balón? A škoda. Milane, pojď do prostřed, Milane! Až pišky, Tomé, přešlapuj! Tomé! Asi, přešlapuj! Hezky! Hezky, Tomaso! A dej druhou, pojď! Haro, hraj! Dávej! Tomáši, dávej to! Milane, dávej! Tomáši, do útoku! Dej ono! Pata, Milane, tady! Pojď na hodu, ne! Vyhodu, ne! Pojď! Cílej! Škoda! Máš čekat. Čas, čas! Bez bránu! No! Pojď, Petře! Peťo Štěpán, reaguj! A pojď, Petře, zrychli! Hraj, pojď! A dej! Výborně! Milane, pojď, zahrni si do něj! Pojď, pojď, pojď! A běž to, běž! Pojď, ale do něj! Pojď do něj, Milane, pojď! Dobrý roh. Tomasi, střídáš, Tomasi! Na krátko, Fory! Jde, pojď, Kuba, rychleš! Vy jste, dělej to všechno rychle, že to pomalí. Přihrajte si to na krátko! A teď! Jestli to srovnáte na ty... Milane, zabrý! Ne, rychle špildo, je to pomalý. Pojď, Fory! Výborně! No! Dobře, Andři! A nečekejte, chlapci, hezky! Tome, Tomas, vidíš to, to bojovno. Ten brankář je furt otravý. Od sebe, Petře! Co to je? Op! Ne! To hraju jak na písku. Dělám pomalu.
Milane, teď tělo, hraj, neboj se. Balon, balon. Ale zaber. Přetránu. Dej si tam tělo. A vypustu, neboj se. Olga, promiš to. A Peťo, nečekáme na balon, jo? Máro, pojď. Pojď, Fory, pojď nahoru. No bez hráče, jo? Dobře, výborně, Fory, dobře, máme, výborně. Paťo, klidu rukama tohle. Na svoje, jo, na svoje. Peťo Štěpán, Peťo. Dělej, Kubo. Kubo, dolů, Petře, útok. Takhle jsem tyho kuka, takže se začal. Peťo, ale nej útočník, Petře. Mám tu podvědomou takovou, no, nevím. Pojď, Petře, pojď. Pojď, stávej. Se, pokryj si balón. Doma si čekej. Hezký. Ale přesně. Pojď, Milane. Milane. Zaber! Meldo! Na co ruce? Pomluv se mu! A vy podívej se na bránu! Na malou! Malou! Kde Mildo, hrajte! Pět! Dělej! Hraj rychle! Hraj! Hraj mu to tam! To bylo jenom... Páťa, rychle! Ježišmarja. Dobře, hoci. Běž, běž, před sebou hráč. Ani, co? Pojď. Ale... No! Cílej! Jo! Hezky! Roh, kluci, hrajte! Rychlejš! V samém obrání. No hraj! Ne, já dneska nebudu komentovat. Budu z těch hračů. Dobrá ráda, Máro! No, vidí červený trnky. Meldo komu? Kam jsi dostal balon, Kubo? Proč si to berete na zpráně? Ještě. Nego rozjet, Kubo, musíš trošku dál. Tak, dobrý, Kubo.
Ty náhodný nákopy, ty vago. A on to má přesně jako magnet.
Stačí dát tomu vedle a je to gol. Ale musíme s tím. Můžeš hrát ještě, kdyby se to mohlo. Tomasi, blíž balón! Tohle je nějaký nangelovaný. Jo! Hezký Rukla! Ne, to já mám rád právě. Takhle pročíme. Z toho PlayStation. Hezký Fory! Hlavně skoro. Pojď! Zatlač!
Peťo. Bile při revě, ty tady jde. Peťo, slepší, stávej, dále, dělej, oprací.
Hey!
Jdeme, jo? Ne. Na to menší, kluci, rejte, na to menší! Pojď, Kubo! Nebuj! A to vás nešli! Pomoci, kdo, dobré, pomoci!
Natál. Viktor Kažiškov a Slavia Praha U7. Milane, kde je to tým? Jde dopředu. To drbete na krátku. Asi na zadě. Dobrý, čelo. Jdi a dáme. Na kustej. Reštva. Pojďme k rozdění. Hezky, Fory! Hezký Honzík. Tome!
ten míč rovnou. Dobře. Matěj, zaber. Hosta dostali, že se to tady zahrává. Běž. Nezastavuj, běž, dělej. Dobře. Hezký kluci oba. A teď to vlastně zažvisí. Zeldo. Dobře. Hezky, Fury! Dobře. Tak, pokračuj. Vybrali Marek Vykysalý.
nejlepším hráčem zvolili Marka Naskose. Pokračujeme dál umístěním jednotlivých týmů, takže opět poprosím celý tým. Ve skupině B na čtvrtém místě se ziskem 3 bodů se umístili borci Teje Březeněvé. Čtvrté místo získává mužstvo Čechie Kralupy. Skupina B, 7 bodů, FK Dukla Jižní Město. Rostrat tragicky!